Čivo. Drž se a užívej si to, OK? Mhm. OK. Oky douky. Tam nevidím, jo, tak si to hlídej, prosím. Jasná, nebo... Levá dva dlouhá, moc 100. U stromu skočí, jeď moc vpravo. 250, horizont, levá jedna full in. 100 left, pravá 5 tačven. 300, přes dlouhý horizont full right. 150 brzda, levá 6 utahne ven. 150, horizont, pravá 2 in. 80 right, levá 5 utahne. 200 vlásenkou, left rovně, brzda, pravá 5 utahne bacha. Do right, levá 5, don't cut, rovně do pravý 4, 80 left, brzda, dlouhý horizont 40, pravá 6 utahne. Do levý 2 přes horizont ven, 70, levá 5 utahne, dlouhá rozbalí. Do pravý 3 ven, 50, pravá 7 utahne. Ven, hned pravá 5 odboč. 70 right, levá 6 klouže. Do levý 3 dlouhý, 60, levá 4 dlouhá bacha, 200, pravá 2 full cut, rovně do horizont, levá 1 full, 100, horizont, pravá 2 full středem, 100, levá 2 full in, do pravý 4 skočí, rozbalí tač, 250, levá 1 přes horizont full, 100, levá 3 přes dlouhý horizont full, 300, left horizont 50, pravá 4 rozbalí. 200 horizont full, 80, pravá 3 dole, obce ven, 60 let, horizont pravá 3 utahne 4, rovně do levý 2, ven 80, vásenkou brzda, levá 8 utahne odboč. 200, horizont, levá 3 dlouhá full, 70 left, pravá 5 ven široká, 150, left rovně, pravá 4 rozbalí přes horizont, až na horizont, right horizont, 50, levá 5 dlouhá. 100, levá 3 in, rovně do pravý 3 dlouhý, až na horizont, full in, 50, levá 4 rozbalí. 150 left, soft brzda, pravá 6, utahne kapísek. 70, levá 5 full ven, 100, levá 2 in, 150, pravá 6 ven široká. 100 right, levá 4 ven, hned levá 7 dlouhá moc široká. 70 left, pravá 6 dlouhá moc utahne ven. 60, pravá 3, 70, horizont pravá 4 in, rovně do levý 3, rovně do pravý 2, 250 vlásenkou left, pravá 4 rozbalí in, 70 right, brzda, horizont levá 6 utahne ven. Do horizont pravá 3 full, 100, horizont levá 4 full přes horizont right, 60, levá 3 full, 150, pravá 4 rozbalí do lesa. 150, pravá 3 full přes horizont, 250 vlásenkou left, brzda, pravá 4 bacha, 70, brzda, levá 5 in, do pravý 6 utahne, odboče odbalí. 70 right, levá 4 dlouhá full, 150, levá 2, do pravý 3 full až na horizont, rovně do levý 2 full dlouhý, 200 vlásenkou left, pravá 4 in rozbalí, 60 right, levá 4 dlouhá rozbalí, levá 4 dlouhá, rovně do pravý 2, 400 vlásenkou, pravá 3 full ven až na horizont, do pravý 3 full dlouhý, 100 right, brzda, levá 5 dlouhá ven cut, 80, horizont full, 200 right, levá 3 dlouhá moc až na horizont left, do pravý 3 dlouhý moc full přes horizont, 200 vlásenkou, right, brzda, levá 5 dlouhá, 70, pravá 4 full ven, 300 right, horizont, levá 4 touch, 150 right, levá 3 dlouhá, 100 left, pravá 5 utahne ven. 100, pravá 5 utahne, 80,
right rovně, levá 4 rozbalí na horizont full ven, 50, levá 4 in, 50 left, pravá 6 dlouhá, moc široká ven, pravý 6 utahne za svodidla. 150 right, levá 4 utahne za břeh písek, 100 left, pravá 4 dlouhá, 80 right, horizont levá 4 rozbalí full přes horizont, 150, horizont full right, 150, levá 4 dlouhá, 100, left pravá 2 dlouhá, probrzdí, retardér zprava. Left horizont full, 150, left horizont pravá 2, odboč skočí. 80, pravá 3 dlouhá, do levý 2 dlouhý, 250, brzda levá 5 kat, rovně do pravý 3. 300 vlásenkou, left rovně, pravá 4 kat rozbalí full, rovně do horizont levá 2 full. 100, pravá 4 rozbalí za křoví. 150, levá 3 do křoví full, 80, prdele, levá 3 dlouhá, do pravý 2 až na horizont full, 70, horizont full, 150, pravá 4 rozbalí bacha ven, 150, pravá 4 rozbalí in, 80, fuj, co to je, levá 4 rozbalí přes horizont full, 80, horizont full, 80, lev pravá 4 dlouhá, bacha písek, 200 ke svodidlům. Kolik je to do cíle? 2, levá 3, utahne 4, dlouhá moc 80, horizont full, co to je pájo, 70, pravá 3, 100 right, levá 3, dlouhá, utahne 4, 150, brzda, retarder. Nevím, Martin. Zastavíme teda radši. Kolik to je? Kilometra půl. No, to zkusíme to, jo? Jo, 300 vlásenkou. Musím zvolnit. Fuj, pravá 4, pravá 4 rozbalí full. 100 left, pravá 4 dlouhá rozbalí, 150, pravá 2, 200 vlásenko right, brzda, retarder. Já nevím, co to může být, nechytlo něco. Už bude cíl, jo, 150, ještě jeď, a levá 5, už bude cíl za chvíli. Do pravý 3, full přes horizont, dvakrát ven 100, pravá 5, dlouhá moc. Fuj. 150, levá 3 až na horizont, full jump. 300 right, a pak bude cíl, levá 4, utahne 5. To tak super tempo, že? Jo, nevidíš tady teplotu? Něco? Engine temperature.